Tradiční mikulášský běh slavnostně otevřel lesopark Dukla v Pardubicích. Ten se dočkal v posledních měsících důkladné revitalizace. Na návštěvníky tu nově čeká prostor pro relaxaci, osvětlené běžecké trasy nebo hřiště pro míčové sporty. Lesopark Dukla je oblíbeným místem pro běžecké nadšence. Jeho otevření po komplexní revitalizaci proto nemohlo začít jinak než za zvuku startovací pistole. V neděli se tu za účasti zástupců města konal tradiční mikulášský běh. Symbolem nově zrevitalizovaného lesoparku se stali zajíci. Ty tu mohou návštěvníci vidět nejen pobíhat přírodou. Skrze informační tabule je také provází parkem. Právě ten známý dukalský zajíc. Je to taková linka grafická, která se ukazuje po celém parku, ať už je to v provozních řádech, kde ten provozní řád jsme se snažili řešit formou komiksu, aby byl spíš takovou zábavou, než nějakým direktivním nařízením, co se tady může a nemůže. A vlastně na každé lavičce je určitý příběh, co se na té lavičce nebo v okolí může odehrávat. Náklady na rekonstrukci lesoparku se vyšplhaly na 18 milionů korun. Většinu částky pokryly evropské peníze. Jestli mě teď paměť neklame, tak tady je 15 milionů korun dotačního titulu a ten zbytek do těch 18 platilo město. Pro Pardubice byl letošek rokem parků. Dukla je po Tyršových sadech a areálu na Špici už třetím zeleným projektem, který město tento rok dokončilo. Já si myslím, že to je dobou, která prostě přináší sebou ten pocit návratu do té přírody a aspoň v rámci našeho města si začínáme uvědomovat, kolik té zeleně tady máme. Já si myslím, že to je dobře, že se ty parky revitalizují, aby ty lidi mohli kousek dojít pěšky a nemuseli jezdit někam autem do lesa. Dukla už sice od neděle vítá návštěvníky, hlavní sezona jí ale čeká na jaře. Zástupci města doufají, že si sem v teplých dnech najde cestu co nejvíce lidí. Tomáš Lupínek, televize Zubr.